Dobrý večer, dámy a pánové. Tohle video je z Minecraftu. A jak vidíte na mých srdíčkách, tak jsem v hardcoreu. Ale není to kvůli tomu, že bych chtěl speedrunovat. Tohle bude náš... Kurva. Tak, dobrý. Takhle to vypadá mnohem lépe. Tohle bude náš nový svět. A pokusíme... Bude to prostě survival. Snad přežijeme trochu díl. Než se myslím. No nic, nebudu vám to. Já tady hnusný záběr na svůj krásný skin. Jdem dělat. Ty věci se sami nepostaví, neudělají a to musíme rychle dělat. Viděl jsem tam vodu, takže na tu se podíváme. Pravděpodobně se tam nalutíme. A vyhrajeme. Upřímně se nemyslím, že to bude nějak dlouhý, ale... Páč, jako, já jsem v Minecraftu fakt tragický. Takže ale já se nechci asi craftit ještě věci. Si probble asi našetřím ty styky a to dřevo a jdu na vodu. To byla džuzna. To já poznám. Opa. Tak. OK, zase boosta a jedem. Možná se ptáte, proč to hituju, ale za první mě to baví. A za druhý mě přijde, že je to potom rychlejší trošičku. Stačíme najít nějakou hezkou lodičku. Vlastně ani nemusí být zase tak hezká, ale... OK. Tahle je kind of hezká. Je docela plná. Crossover binding, to se ani brát nebudu. Já jsem idiot, mně by se to povedlo se nasadit. Au. Au. Dobrý. Vyhýlujeme se touto. Hej. Mně se to buglo a je z toho normální map, to je sere. Tak. OK. Já se hrozně bojím, že nějakou loď přehlídnu. To nevadí. Hold bych jí přehlíd. Já se nasadím brejličky, ať na to vidím lépe. Jo, protože jak jsme v minulém videu s Vejtou rozbírali nějaký to, že je to rigged
ten World Cup, že Argentina byla smutná. Jo, asi to bylo kvůli tomu, že prostě Messimu umíral otec, I guess. Takže z toho zase všichni dělali prostě velký halo. Jako vždycky. Každopádně rest in peace. Good game asi. Nevím. Tohle to není žádná lodička. Ale vůbec žádná jako. Vůbec. A. Stačí se postěžovat a hnedko to jde. Nešlo by to i bez toho? Co? Nechci Curse of Binding, ty vole. Tak já osobně si myslím, že tu není další čestka. Super, takže tu zase byla akorát tady ten na hovno. Chcete další čestku? Teda, no, čestku. Tady je nějaká čestička, viď. Tamhle se loď, takže to uděláme jednoduše. Připlavu semka, natočím se takhle. Ať pak vím, kudma mám je, teď zas nezapomenu, že to někde bylo. Body treasure, bum bum, krása. Bum. Bum. A jen tak pro zábavu. Au, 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 au. Bolestivá zábava. Je to lodička, že jo? Taková to černá. Tohle já jsem fakt slepý, asi jo. Jo, je. Nice, to je ta celá, jakoby, skoro. Tady bude věcí. Jsem myslel, že to bude blíž, když bych si to realisticky, když bych si to vykraftil, tak tak mám plný to jako srdíčka. Kraftím očividně rychlec než tamto. Takže tohle je cool, tohle je nice. Ne, otevři, je pile. No blindness to nevadí. Saturation máme good. Kde je ten? To jsem píčo. Fajn. Vytěžím tohle, půjdu nahoru, vytěžím crafta. Takhle nějak. Actual jsem se to mohl dát na toho crafta, aby shrnul ty dvě. Jo, a ten craft je kde? Tady. Super. Tak. To mi zní stejně. The south east. Tam nechci, já chci na west. George veš, vole, jo, veš. Sure, body. Saturation, oh můj bože, to byla dobrá polívka. Nebaví dělat gambu. Tak jsou ty nový. Nice. Jo. Takže tak se jenom navést. Yep. Převážně. Jo.
Ale semka se půjdu. Aspoň chce veloutit tu velkou bednu. Nebo dobrou bednu. Tady jedno. Prostě tohle. Jako ty ostatní rány mé jsou asi k ničemu. Bum. Jeden hit pro štěstí a jeden. Vest. Tudma. Joho, jabadabí, plus si pomaři v kocápce svý, zažiju tisíce dobrodružství, jsem velký pirát. Mě už vážně hrabe, ale to nevadí. Hodíme tam. Hajl. Pardon. Já jsem díval, to bylo nedorozumění. Bagr. Couvá, věděli jste to? Ach je. Yeah. Sure body. Může se vzít kopr, kapra. Vezmeme pumpky. Třeba, jen tak pro zábavu. Ty vole, proč furt dneska zívu? Nevím, ale mám zaspívací náladu, takže pam. Au. Já jsem píča. Jsem úplně zapomněl se chránit. Chraňte se, děti. Ochrana je velice důležitá. Bum. Bum. Au. Možná bych nemusel úplně riskovat s PvPčkem. Ha, door PvP. Bum. Blbeď. Au. Ty vole, to málem byla moje smrt. Bum. Tady je bum. Bum. Tak. Hop. Tak. A jdeme. Bum. Au. Chcete dýni? Podle mě chcete dýni, jen si to nechcete přiznat. Puste mě, nechte mě bejt, ty vole. To je fakt jak malý, ty vole. Ty mi pust, lodičko. Nevyčurát. Vrať. Počkej, proč to dělám takhle? Boom. Já se nemůžu dělat dělat. That's
Decák. To smrdí. To, no teď, no. OK. Nespeedrunujeme, takže si uděláme můžeme si udělat armor a vlastně se absolutně nezajímá to nějaký jako ten zapík. Tak. Uděláme si 10 chlebíků. Jak se craftíš ty? Tady Werhook. Ten se craftí jak? Nevím, to je jedno. Kašlem na to. Potřebuji dřevo. Tohle video je hrozně random zatím. A to ani není Vojta zatím, se kterým pravděpodobně ještě dneska budu natáčet. S trochou štěstí by dneska mohlo vyjít 2 videa. No, asi ne, jako. To asi ne, ale bylo by to cool. Tak. Čistě hypotechnicky. Kdybych si tady udělal nějaký baráček, jak moc na hovno by to bylo? Asi dost, když jsem tu všechno rozbombardoval creeperama. Asi jedu pryč. Nevím proč. Nemám tušení. Ale asi jedu. Tady se vezmem sugarcane. Já bych prostě vyplul a prostě jako nějaký místo, kde najdem, tam se zabydlím. Asi ani ty lodě už nemusím to. Možná jako když bych našel Ruined Portal, tak ten by se mi líbil, ale jako hele, kouknu se, co v tom je, ale myslím si, že jsem to lootnul. Tak ne? Tak jsem tohle třeba nelootnul. To je cool. I GSA. Bum bum bum. To je cool, to je jediný piece armoru, který to nechyběl. To je fajn. Vezmu se zase i knížky vlastně tady to se bude hodit, jako. Jsem si mohl brát už předtím. Pokud přežiju, tak se to hodit bude. To je geoda. Ne, to je lodička. Ale má tohle, což je cool. OK, tady si naberem. Vlastně chce i tohle. A jedem nahoru. Plujem. Teďka plujem. Nice. Počítejme to jako no-hit. Tady je pevnina, to... Ale hnusná, jak díra.
Je hnusná jak pičín, vole. Ne. V Pičíně jsem nebyl, nemůžu hodnotit, třeba je Pičín nádherný město. Opa. Nazdar, slepíško. Pak. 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 He? Včeličku. Já jsem nezabil žádný skelíky. To mě mrzí. Hrozně na tom survivalu nebaví stavět mě nebaví stavět baráky. Já bych spíš jel někam ještě dál. A šel bych se možná vrátil trochu na spawn. Tam reálně byla planina, že jo? Tam bývají vesnice a vesnice mám rád. Víte? Že bych jel? Jo, já se tam tudma. OK. To je good. Good to know. Teda jsme předpokládám, že jsem se spawnul na 0-0. Ne. Tudma, to je sračka. Tohle video je hrozně nudný. Až na mé zpívání, který je prostě klený. Bliať. Já si pluju se svou lodí. Někam až do poschodí. Opluju vám celý dům. Jo. Přesně. Tady jsem byl, tu si pamatuju tuhle loď. Náhodou musíte uznat, že je cool, že jsem ještě nevcípl. To je hustý, ne? To se nepovede kde komu neumřít. A? Jako byl jsem k tomu blízko, ale neumřel jsem. Au. Seru na to. Já jsem si tam nazval water briefing potion, to tam určitě bylo taky. Kdybych si je vzal, už bych byl v tomhle. Určitě. Pať se to určitě vyplatí, vůbec není úplná sračka, ty vole. Budova struktura je reálně o ničem. Tak jsou dva vedle sebe. Takhle blízko. Kde jsou ty časy, kdy tohle actuálně bylo vzácný? Navíc by to mohlo aspoň jako udělat i líp. Pač mi fakt přijde, že je to fakt úplně k hovnu, jako.
Pluju. Já si na svý loďce pluju. Já si pluju. Oh yeah, pluju. Pluju po moři nebo oceánu. Podle toho, jak se to jmenuje, tenhle bájem blbej, nevím, kde to vidím. Kde máš ty? Kde jsou ty, jak dřív ukazovalo biome blablabla. Já nemůžu vidět biome. Ach jo. To je gay, to je teplý. To je hodně teplý. Řekl bych, že tohle bude cesta ke štěstí. Tak já nepotřebuji být jako úplně na spawnu, jen mám radši, když jsem na blízko spawnu. Ale hlavní, co chci, tak prostě jako nějakou strukturu, ve který se dá dobře bydlet. Což jako ten Ocean Monument je, jako ten se dá jako dobře přestaví do nějakého úplného hovna, ale jako že bych se mi to chtělo dělat teď. Nice. Asi. Nice. Tak jo. Jedeme. Já se chci potopit s loďkou. Wiu. Pardon. Já jsem... prostě moje chtěl jsem říct, že moje vnitřní dítě vystoupilo na povrch, ale takhle vystoupilo na povrch moje kašlání. Úžasné. Opravdu. Už se těším, až se někde zahučím, ty vole, zas. Do debilního Powder Snowu. To je skvělá věc, ty vole, Mojang. Powder Snow. Úžasný. Úžasná věc. Nedokázal bych si od ní tohle představit, bez ní představit Minecraft. Byl by tak hrozně smutný. Jo, pozor, nebyl. Byl by konečně šťastný. Chce to vyházet různý bordel, reálně i tohle. Pust mě. Koukám se doleva tamhle na ty. Kravišky. Jako možná bych je mohl zabít, moc jídla nemám. A pokud do mě budeš strkat, tak tě fakt... Minecraft je mírumilovná hra. Nemůžeme být na to tak nasraný. No. Každopádně já si myslím, že... Nebo ne, ještě chci najít aspoň nějakou tu strukturu. Tam asi ukončím videjko. Chci, nebo něco prostě jako. Reálně bych se mohl zabydlet zase v hoře. To se mi taky vždycky líbilo, to bylo takový jednoduchý. Asi můžu, I guess. Něco mi píše. Upozornění. Jsem myslel, že už mi napsal kámoš, že jdeme ven. Ale tady to vypadá jako cave, ta hora, hodně. To je takový... meh.
takový hrozně mé, jo. Víte co? Zkusíme jít do kejvky. Ne, že bychom tam úplně potřebovali, ale jako bylo by hezký, ne? Jo, no super. Tak se jdem kopat. Ale v hardcoreu ne úplně jako pod sebe, hele, jo. Jako, jsem magor, ale rád bych tady k tomu měl jako aspoň na trochu delší dobu, jo. Nechci úplně jako chcípnout hnedka v prvním videu. By bylo docela smutný. Jako, minimálně já bych smutný byl. Vy asi ne, pač vy jste svině a vy byste se smáli, ale... Mě by to ublížilo na duši. I když tomu možná ani sám nevěřím. Tak. Perfektní úhel. Mi neříkej, že tu nebude nic. Jako když by tu fakt nic nebylo, tak na to kašlu, ukončuju video a prostě do příštího videa se jako vylezu aspoň nahoru nebo najdu nějakou kejvku v off-screenu. Jak se užíváte prázdniny? Za chvilku už je konec. Hola hola, škola volá. No, jo. Koper. Další kopr, Tady je hodně koprů, Něco slyším, počkej. Tady to bude někde. Jo. Jo. Však jo. Neboj se. Pojď. Bum. Fakt se blbě fajtí 2v1. Takhle. To byl hrozný gangbang, to už v životě nechci zažít, maminko. Geoda. Hej. No já ti říkám, že tady je spawner na skeleton. Já actually chci vzít trochu těch. Mám všechny tady, které můžu pozvazovat tohle všechno, ty vole. Tohle si vezmu, krápníky. To je dobrý, to mě ani nedošlo, že jako to chci teďka. To je vlastně hrozně huge. Že bych našel Ancient City. Někde. Tady. Poblíž. Najdem lávu, ty vole, poblíž. To je crazy. Actually tady to se mi líbí, pač ono je to hrozně huge. Pač ono to je i dobrá XP farma. No dobře, tady. Ne tady k tím, jo, ale když bych si udělal nějakou lepší. Jo. Tak se to těží instantně a dává to jako docela dost XP. To je cool. Tak. Anyways. Jdeme jinam.
Vezmu si na trojku si dám kobl a jdeme. Pryč. Tak. Kdybych našel enchant glow squidy. Glow squidí. Další? Tady jich nějak bylo hodně. Tak jo, Vlastně ani nevím, co to chce, nějakou ancient city chce. To bylo tady, ne? Jdem dolů. Jdeme víc dolů. Tam určitě bude něco jako ancient city. BTV tenhle sít je zatím jako docela nudný, že jako po spawnu nebyla žádná struktura, jako víceméně. Maybe, že to právě jako je, pač jestli se nemýlím, tak reálně každý sít by měl mít už jako na spawnu nějakou strukturu v blízkosti. Je jedno jakou, takže si myslím, že tady je něco v podzemí. Tough. To je docela tough. Tough si vezmu, ten mám rád docela. Je docela hezký. Vole, nevím co vyhodit. Dýně určitě nepotřebuju. Dal jsem si ten craft, já vzal. Dobrý. Takže teď budu potřebovat. Jo. Super. Jo, to je vlastně good idea. Uděláme tohle, tak. Jo, ale kam narvu ten craftě? Jo, semka. Ne? No dobře, jako jo, asi. Proč vlastně ne? Kamo, takhle. Tak. Krása. Tohle tady fakt nic není. OK. Tady už jsme dost nízko na to, abych se kopal ještě, tady někde už je bedrock prostě, že jo. No. Krása. Tak zase uděláme tu fintičku. Je tam, že jo? Ale to bylo hrozně černý, co to bylo? Taky můžu dělat tohle, jako to taky. Když by někde byl spawner, tak ho to odhalí. Ty zmrde. Ty bastarde. Lekl jsem se. Jo, OK. Takže jakoby kinda, když se prostě odsaď začnu stavět nahoru, nebo kopat. Takhle. Už když to bylo, jak to bylo černý, tak jsem se, nebo to, aspoň mým okem, tak jsem chvilku doufal, že to je ta Ancient City s Valrednem.
by hnedka ten cít zas tak nudnej nebyl, ale není. Asi. Teda. Zase se trochu prokopu rovně, já to to je náhoda. Vážně, věř mi. Věřte mi, prosím. Fakt to je náhoda, nechtěl jsem ani. Diamanty k čemu jsou? Ne, nepodvádím. Ty vyčítuje to. Jo, to doma můžem. I guess. Tak jako můžem a jako teďka tak. Já si jsem jistý, že tady někde musí být Ancient City. Já to vím, ale nemám to jak dokázat prostě jako. Nemám to jak provnout. Kámo, kde je? Kde to je, kámo? Já jdu zase rovně. Já potřebuju se pak To je Ancient City. No. Dámy a pánové. Já nechci být zlej, ale já si myslím, že tohle video už se natáčí dlouho. Takže si tady to Ancient City necháme do dalšího videa. Takže napište, nebo jako ukažte, že o tady to video máte zájem a v příštím videu se můžeme podívat do tady k toho krásného místa. Ha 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 ha. Ha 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 ha.